Už je to tady, další zásobník zajímavostí, protože v tom světě se pořád něco děje. Kazma zakopal poklad, Keanu Reeves nás láká na cyberpunk, v Číně se dějou zase divné věci a je to přesně rok, co nás opustil nejslavnější český zpěvák. Jo, a pak taky něco málo o koronaviru, vždyť to znáte. Je to přesně rok, co zemřel zpěvák Karel Gott. Je pohřbený na hřbitově Malvazinky a k jeho hrobu byla dokonce vydána mapa, aby se lidé na hřbitově zbytečně nemoteli a mohli si v poklidu tohoto velikána připomenout. Nechť jsou tu s námi jeho písně navždy a jeho sláva nikdy nevyhasne. A když jsme u té hudby, AC/DC chystají po letech nové album. Tady je ukázka. Od pátku do soboty budou probíhat krajské a senátorské volby. Pokud se chystáte jít volit, zjistěte si, jestli se to vůbec vašeho kraje týká, protože například v Praze krajského zastupitele nevolíme. Nově budou zhotoveny i drive-in volby, kde přijedete autem a hodíte lístek, jako byste si objednávali číze v Mekáči. Týká se to jenom lidí, co jsou v karanténě. Vy ostatní jdete úplně normálně, jako vždycky. Pěšky. Nebylo by jednodušší, kdybychom si mohli naskenovat občanku a volit rovnou přes telefon či počítač? Samozřejmě někdo to má jako tradici a má rád, že může jít a vhodit lístek rovnou do urny. Ale v době technologií by virtuální volba politiků byla skvělým krokem vpřed. No a když už jsme zmínili tu karanténu, tak od pondělí se zavírají střední školy. Teda ne úplně všechny. Záleží, v jakém kraji se nacházíte, takže Google a mrkněte se, jestli zavírají školu i u vás. A co dál? Je to ještě fůra. Vyšla nová ukázka na Cyberpunk, nevím, jestli jsou v ní nové záběry, ale prezentuje jí Keanu Reeves, takže to je super samo o sobě. Do kin se blíží dánský film Chlast. Ve filmu se experimentuje s alkoholem a hlavní hrdinové zjišťují, jestli je člověk kreativnější, chytřejší a celkově schopnější za střízliva, nebo s nějakým tím alkoholem v krvi. Kdybych do kina nemusel s rouškou, na tohle bych se možná i vypravil. Takhle ale si radši dám pivko doma a budu experimentovat sám. Film jinak sbírá docela solidní hodnocení, takže kdyby náhodou vám rouška nevadila, 8.10. můžete zajít do kina. Na Slovensku zatím premiéra filmu ohlášena nebyla. Jedna smutná zpráva z Číny. V přepravních bednách nalezli tisíce mrtvých zvířat. Kočky, psy, králíky i morčata. Zvířata umřela převážně na udušení a nedostatek potravy. Tato tragédie přitom nejspíš vznikla obyčejnou chybou komunikace mezi přepravními společnostmi. Zvířata tak čekala v depu, než se problém vyřeší, a to se většině z nich stalo osudným. V Číně by si svoje záležitosti měli dát do pořádku. Nejdřív nám sem pošlou koronáče a teď tam nechají umírat zvířata kvůli nějaké byrokracii. Teď se podíváme na sochy a demenci lidí. Za prvé, Jan Neruda na pražském Petříně, kterého před několika dny někdo schodil, stále leží hlavou v líně. Alespoň ještě v pondělí ležel, když jsem se tam byl podívat. Za druhé, žena v Brně utrhla hlavu figuríny Leoše Janáčka. Proč? Prosím vás, neničte umění a nehmatejte těma špinavýma prackama na kulturní odkaz, ju? A na závěr si dáme Kazmiče, který před pár měsíci zakopal někde na území České republiky auto a k tomu 1 000 000 korun. Do soutěže se můžete zapojit i vy, a to bez ohledu na věk. Jenom když vám není 18, potřebujete zákonného zástupce, až to auto budete vyhrabávat. No, každopádně, určitě to nebude jen tak, a na konci toho všeho Kazma zase přijde s nějakým zvratem, kdy se dozvíme, že se celá Česká republika podílela na obří charitě. Nebo něco podobného. A s tím se s vámi dnes rozloučíme. Pokud se vám video líbilo, zanechte like a koment a sdílejte nás, ať se můžeme rozrůstat.